Krásný den vám přejměli posluchači. Náš dnešní host je ten, co mlátil Danu Morávkovou alias doktorku suchou v ordinaci v Ružové zahradě. Vedle toho jsme ho mohli výdat v seriálu vyprávěj a za sebou má premiéru film Zapnění, kde dokonce hraje masového vraha. To je v kostce slovenský herec Jan Jackuliak. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, taky děkuji za hezké uvedení. <laughs> Jan Jackuluják, slovenský herec a náš dnešní host. U nás znám především ze seriálu Vyprávě a ordinace v Růžové zahradě, kde tedy hrajete násilníka, týráte Danu Morávkovou. Vyskytujete se tu opravdu čím dál častěji, když přijde. Ano, ano. Nezvažoval jste úplný přesun do Prahy? Um, takhle, jako, ještě jednou moc krát děkuji za uvedení. <laughs> jo, jsem znám tady jako záporák. Ale uh, uvažoval jsem o tom, já jsem tak, takhle, já jsem uh, vystudoval Janáčkovu akademii, takže já jsem v Čechách působil hodně dlouho. Ale Pak jsem se vrátil kvůli lásce, jsem se vrátil na Slovensko. A je nám tam dobře, no tak uvidíme, jako co ukážu budoucnost. No. Hmm. Není náročné pro vás to cestování? Jak to máte rozložené, rozfázované? Je to náročné, je taková, taková logistika toho cestování, protože vlastně já ke všem svým uh, povinnostem musím dát vždycky plus pět hodin. Hmm. Takže je to náročné a já mám malého syna a to je teďka nejvíc, co jako mám v životě. Takže to je taky ta náročné docela, že s ním hodně nejsem. Hmm. No. A ten je tady v Bratislavě. Ten je v Bratislavě, ano, ale cestuje se mnou do Prahy, kdy může. Nebo na natáčení, tak já bych měl zážitek. Chodí kolik k jemu? Synu? Čtyři a, a, a půl. a půl? nebude vám vadit, že třeba se z něj jednou stane herec? Že bude ve vašich šlépějích? Bude. <laughs> Že mu to trošku jako ukazuje ten svět. No je koumání. to jeho věc. Já si myslím, že on herce nebude. Myslíte? <laughs> Ale je to jeho věc. Je to, je to, Co čistý. vlastně bylo u vás impulzem k tomu stát se hercem? Máte herectví v rodině? Ne, vůbec. Já nemám vůbec herectví. Mamka je, mamka teda učila společenský tanec. Táta dělal politiku. Já vůbec jako... Ani vůbec. Já, jak, jako, popravdě já vůbec ani nevím, jak jsem se tomu dostal. Jo, že, já si myslím, že to je nějaká ta vyšší moc. Jako, jednoho dne jste se prostě vzbudil a řekl jste si, já budu herce? Přesně. No, no takhle, já jsem vůbec ani nevěděl, že se to dá studovat. Jako, to mě říká moje sestřenka, říká, hele, hele jsi takový trochu exhibicionista, nechceš zkusit herectví jako na konzervatoři, no, co? co se studuje no a jsem tady hmm. a měl jste třeba i dnes jako dítě čím byste mohl být nebo chtěl být ano měl určitě já jsem chtěl být uh, hodně takhle pretěkárom Formule 1 chtěl jsem závodit jako dítě pak jsem, pak jsem chtěl být hodně chtěl být, doktorem to jsem chtěl být a pak mě hodně zajímala ekonomika ekonomie jak se to, uh -huh. a, tak, a tak a nikdy jste se k tomu ani nepřiblížil Jo, tak jo, čtu si nějaký věci, zajímám se, o politiku se hodně zajímám, ale tak soukromně, zajímám, zajímám se o ekonomiku, zajímám se, a aj, vlastně já se tak zajímám o svět, mám. Co vám rodiče řekli na to, když jste jim oznámil, že budete herce? No, tak to je dobrá otázka, tak, takhle, moje mamka fakt jako tančila hodně, hodně, ona tančila společenský tance, takže ona vlastně s tím, no to nemá s herectvím až tak moc společného, ale... S, trochu to tak jako něco tak dohromady to dává, takže ona byla jako, tak to zkus a táta byl proti, ale, ale nějak, nějak prostě se s tím smířili a teď jsou jsou v pohodě s tím. No. Chtěla jsem říct, že maminka k tomu herectví měla přeci jen blíž, i když politik, <laughs> co si budeme povídat, jo, někdy to herectví je tam taky. Takže rodiče jsou teď jakoby na vás pišní a jsou rádi, že jste hercem. Chodí třeba na vaše představení? Ano, chodí. chodí teďka už jsou postarší, ale musím říct, že mě řekl taťka uh, asi před já nevím, to měsíc zpátky, ale Janíku jsem na těba píšný. A já to tak jako, že vím, že mám 44 rokov a že už jsem dospělý chlába, ale jsem se cítil jak malý chala, A on oh, říká, zlatý si objali jsme sabo, to super. Akože po těch dlouhých rokoch, lebo popravdě, sama jste mě uviedla, takže hrám záporáky, čiže velmi nesmoubrubený. Uh, ano, s mojou tvárou princov hrát nemůžem. Pepo jsem <laughs> do Slovenčiny, hovorí se mi lepší na mikrofon, prepačte. Ale... Uh, s tím záporákom se musí člověk trošku vysporiadať, protože vlastně 90% lidí vás nemusí Přitom já ja jsem velmi jakože úplně jiný člověk, ale moja tvár ma k tomu predurčuje, no a moje rodiče s tím velmi nebyli nadšení z toho, že keď pozerajú v televizi a přece nám pocházejí z malého města, ty pomery jsou jiné, keď pozeráte v televizi a někoho stále mlátíte a <laughs> psychicky vyděráte na někoho, mierite, potom tam máte vraždy a tak, takže uh, velmi neboli nadšení, ale uh, viděli, ako sa mi začalo dariť a jakým způsobem Sa venuje i rodině, ako se snažím já si to všetko tak zaobalit do svojho mikrosvetu, tak myslím, že preto tata aj mama mi povedali, že jsou nám nepíšní, že vlastně to vím spojit a oddělit a vlastně pracujem na 100%. Užívám si to. Jan Jacku, jak je naším dnešním hostem. Ďakujem. Posloucháte Český rozhlas, jehož hostem je herec Ján Jackuliak, kde se teď nachází postava hokejisty Andreje Martinčáka z Ordinace v Růžové zahradě. Jak jste vlastně dopadl? Sedíte? Jste ve vězení za to, co jste prováděl své partnerce? Já si myslím, že jsem někde v archíve. Popravdě. A no, no, asi ano. Myslím, ne, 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 on neseděl. Vlastně zatvorili ho, tak pamětám si, že že ho zatvorili a ďalej to už nerozvádzali, tak myslím, že sedí ďalej. Možno ho někdy vyťahnu z väzenia, možno ne, uvidíme. Uvidíme, že jako ako bude ďalej Andrej Martinčák fungovat, ale ono zvláště, že to fungovalo. Hmm. Velmi to fungovalo. To znamená, Moravku... že rostla sledovanost v okamžiku, kdy byste jste začal týrat hlavního dozhodně. stavu? Ano, dost velmi zdvihla sledovanost. A právě proto to tak rozpisali. Jako, ten děj takto, mal by vypadat úplně jinak. Ono to malo vyzerať, že my budeme začneme spolu chodiť s Danou, teda e, s Moravkou Danou, ano, že začneme spolu chodiť, že mám bohatého hokejistu, tak, ale myslím si, že ty ľudské ohlasy na moju tvár a na moju výzáž hovorili, no to je nepříjemné, Dana Moravka a nechá Čenského pre Boha, ve, to nemůže. so Slovákom ještě a s takou tvárou, to nejde, no tak, tak to rozpísali svojím spôsobom tak, že za so mňa urobili to, čo urobili, No a zafungovalo to. Čili když vám tu roli nabízeli, tak jste nevěděl, nie. jak a co budete provádět. Ne, ne, vůbec, vůbec jsem to netušil. Jak jste na to reagoval, když vám to řekli? to nie, to bylo jinak. Jako já jsem tu první sezonu, alebo jako to mám povedať, vlastně zo začátku jsem robil toho hokejistu. Ano. A to bylo to, bolo to jakože příjemné. Samozřejmě urobil jsem z něho takého arrogantného chlapíka trochu. A, tak, a potom si mě zavolali na novu, odovzdali mi scenáry a že pane, jak víte, to je jako v té nové sérii, my jsme se tak shodli, že vy byste byl tak fakt dobré jako takové, že bychom z vás udělali něco dost jako doc nepříjemného, jako záporná role, prostě násilník, zbraně, alkohol a takové věci kolem. Já jsem na to koukal a říkám, tak jo, do toho jdu. Tak jste měl dokonce radost. No, jako, radost. nic nového pod sluncem. <laughs> Až takhle tohle jsem předtím nedělal. Jako, jako, jestli to můžu říct, ale prostě, um, nevím, tak to. Můžeme to povedať, že znásilňovat jakože v jednom seriáli, Danu Morávku v česk... jako v televizi, je podle mě velká výzva. Měl to potom nějaký, nějaké dopady na váš osobní život, tím myslím, že někteří diváci třeba nedokázali odlišit roli a tu skutečnost tu realitu a když jste tady třeba šel po Praze, tak jste se necítil někdy úplně bezpečně. Měl jste nějaké takové ohlasy? Mám, jsem má v náhlavnom v, tak, s jednou paní velmi nepříjemný výstup. OK, chápem všetko, ale jsou určité hranice, přece len. já tomu rozumím, je to, ale tak je to rola a potom jsem měl velmi takovou situaci, kdy mi fakt jako trošku, trošku som začal bát vo vlaku. Když jsem cestoval sám vo vlaku, šel jsem natáčať iný český seriál do Karlových varů a byl jsem tam sám a přistoupila taká partička chalanov šestich a začalo to mám. A bylo to tedy v reakci na nějakou vaši roli, na to, že jste herec? No, bylo to reakce na ordinaci v Růžové zahradě. Okay. a já jsem, jak můžu povedať, tak upřímně bylo to také, a to fakt vážně bylo. A už jsem to rozprával viackrát, ale to bylo tak, že jsem seděl, mal jsem kšiltovku a čekal jsem, byl to večerný vlák a zrazu počujem z zadu z, z vagona. Ty vole, to je ty vole. To je on, co má tím hrávkou, děj. Je. A já říkám, ježišmarja, nech si, ne, nechte mě ne pojdem za ním, kámo, pojdem za ním. A normálně takhle jsem měl husí kůži na sobě. Říkám, ne, kluci, nechte mě, to je, jako to je prostě, to je seriál. A fakt šest kluků kolem mě. Hele, to seš ty, že jo? To, že ty, to, že seš ty. A kluci, to je fake, to je seriál, to se točí, to je normálně. A to, to fakt teďka nekecám. Já jsem, ne, jsem spočítal všechny, říkám, jdu napsat ženě sms <laughs> a najednou jeden říká, ty, kámo, dejí za mě. <laughs> Ježiš. si říkal, promiň teďka, že to říkám a bylo to tak. To je až neuvěřitelné. <laughs> tak se omlouvám, ale takovýhle situace já mám prostě a teďka se už potkávám. No jako není to nejlepší PR, ale někdo to hrát musí, no. No, tak si pojďme něco zahrát, nějakou hezkou písničku a budeme pokračovat. Hostem Českého rozhlasu je Jan Jackuliak. Jsme Český rozhlas, s námi je dnes Jan Jackuliak, herec zejména záporných postav. My jsme už v minulém vstupu mluvili o útrapách, které s nimi zažíváte. Nicméně herci často říkají, že záporné postavy se jim hrají lépe, než ty kladné. Tak vy to můžete posoudit, nebo odsouhlasit, či vyvrátit. No, ano, je to jako zaujímavější ovela, ty charaktery vlastně si vytvárat jinak, ale takto. Mně hovoril profesor, a je profesorka, mojí zlatý pedagogové herectva, že vždy hra v té kladné postave něco záporné a v té záporné hledají něco kladné. O toto je zaujímavější, je to farebnejšie. A já tak k tomu aj přistupujem vlastně, ale ty záporné mají něco do seba. Je to taký, ta temnejšia stránka duše. Ve vašem posledním filmu, který jsem v úvodu zmiňovala, ano. Zatmění, režiséra Petra Kubíka, rovněž tedy hrajete zápornou roli dokonce masového vraha, ano. tak co jste na něm našel kladného? O, no. <rý> <rý> tak teda si ma dostali. Také. Ne, ne, <rý> ne, ale, jak? Lebo, nie, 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 ale nie, já jsem přemýšlel, Tiež nad tým, ale tam asi tam podle toho, jaká je to žánrovka a jako jsem ten film viděl, tak nič kladné na něm nie je. Možno, možno, možno by jsem povedal, že asi, asi to, že je dobrý, dobrý lesník, že se pěkně stará o svůj les. <laughs> no vidíte, a je to tam. <laughs> Ale povahovo jsem povahovo se tam snažil dát, že já ja se vždy snažím, aby ty postavy nevyzerali úplně tupo. Čiže já ja jsem se mu snažil dát, že, že vlastně, že přemýšlí, že má v sebe takovou inteligenciu a ví, proč to robí. A myslím, že to tam je vidět. Čili inteligentní masový vrah? Ano. Hmm. Ten film Zatmění, který teďka šel do kin, se točil 18 dní, měli jste tam také hodně nočních směn. Jak jste zvládal vlastně ten obrácený biorytmus? Bylo to dosť náročné. Tých 9 nocí, či 8 nocí, noc, bolo, vlastně, fakt sa mi to otočilo potom, A to premýšľanie a tak, cez den spíte, v noci natáčate, až k tomu natáčate v lese, ale, a keby to bylo postavené na tom, že len tie dialogy natáčate, ale vy musíte byť vlastne aj fyzicky v tom filme dosť fyzicky pripravený na to, že vám po 40 tak pan režisér Peter Kubík, aj producent JC, aj, JC, aj vlastne autor scenára má nenechali len tak. Čiže po mě chceli i fyzický výkon. Já jsem musel působit jako profesionálný vojak. Čiže, čiže vlastně, když to naháňaní v noci, čo v tom filme trvá, já nevím, cca 2 minuty 15, tak jsme točili prostě celou noc. Já jsem tam behal so zbraňou, já jsem myslel druhý den, že má někam naloží a odvezu. Ale dali jsme to, ale bylo to tak, že mám taký, pro mě taký filmový jetlag. <laughs> <laughs> uh... Filmaři často mají hodně veselých historik z natáčení. Máte i vy nějakou veselou historku? Kromě tedy toho, co jste teď tady popsal, což úplně veselé není. Z tohoto natáčení, jakože vesel... já to nemám jako veselou historku. Já mám skoro jakože velký zážitok z toho. Naozaj, naozaj, Teraz ne, protože to hovorím do Eteru, ale musím povedat, že to zákulis je celé, celá ta příprava. E, celý ten tým, vlastně Honza Zadražil, Kuba Štafek, Tereska Švejdová, co jsme spolu se střetli, aj ty chalani okolo, čo hrali jiné role, Vážně to bylo perfektné. Ta chemia a nebylo tam nič také, čo, som, čo nemáme rádi, že tam niekto přijde a je také napätie. Bolo to úplne pripravené, zákuli fantasticky urobené, prostě o všetkom sa dalo diskutovať. Bylo to náročné, lebo ten film je postavený na trialogoch dosť, na flashbackoch a tak, takže vlastně si museli vlastne co čo sa kde dialo, čo sa kde, prečo deje. Kuba Štáfek nenechám na něho dopustit jedno zlé slovo. Je to absolutní profesionál Honza Zadražil, vynikající herec a boží člověk. A teraz to hovorím vážně. Jakože fakt jsme si tak sadli. Myslím, že v tom filme je to aj vidět. Ten film si nájde svůj fanklub, ale nájde si i lidi, kteří ho budou nenávidieť. A tak to má být. Říká Jan Jackuliak, náš dnešní host. Herec Jan Jackuliak je hostem Alex a host. Vy umíte česky. Na no, začátku jste to předvedl. To ale pak ste... <laughs> Pak jste přešel do svého rodného jazyka, do slovenštiny. Je to pro vás jakoby snažší mluvit vaším jazykem, nebo už vám to je třeba i jedno, když hrajete? V jakém jazyce hrajete? Uh, tak, no, keď hrám v slovenštině, je to příjemnější pro mě. Mňa... Jsem rodinný slovák a je to moja přirozená reč. Samozřejmě, aj přemýšlím v slovenčině, ale jako mám vysokou školu, působil jsem v českých divadlách, a působím v českom divadle, snažím se, snažím se. Ako by som vám to ještě povedal lepší? Snažím se. A česky snažím se. Nazdar zachu. Ano, váš herecký kolega vám napsal sms jestli víte, že jste v rádiu, tak doufám, že jste mu odpověděl, že o tom vůbec nic nevíte. Já jsem mu napsal fakt. Zpátky k té češtině. Vy jste se nějak vědomě učil česky, nebo tím, jak jste v Česku studoval, tak to nebylo ani potřeba? No já jsem studoval, teďka budu chvíli česky, studoval jsem Janáčkovou akademii a tam to bylo docela jako na nás tlačili, protože to fakt v studiu Marta, asi jsme hráli v češtině a pak jsem byl v Městském divadle Brno a tak jsem, pak jsem byl v Národním divadle Brno, No a to musíte trochu nějak zatlačit na to, aby to mm. nějak fungovalo. Ale pořád, já, ja, ja si tak hovorím, takto. Keď jsem byl v Čechách, jsem prepol do Slovenčiny, aspoň počujete, jako prepínám. Keď jsem byl v Čechách, tak mi vyčítali kolegové, ty, hej, ty máš, furt ještě máš takový slovenský přízvuk. jo, snažím se. Potom jsem nastupil do Slovenska, na, do jedného seriálu na Slovensku a hovorí mi režise, počuje, ty máš taky český přízvuk v té Slovenčině. To je také, vlastně něco musíme s tím robit. Tak hovorím, no tak si tak si otvorím divadlo v Řeclavi a budete všetci spokojní. <laughs> Ano, to měla být moje další otázka, jestli na tom vlastně nenarážíte. A stalo se vám třeba někdy, že takové až jakoby nepříjemné, že třeba si do vás někdo rýpnul, jakože v Česku berete role českým hercům a na Slovensku neříkali vám tak si, tak se odstěhují do té České republiky, když si tam Aha. více nebo tak něco, nesetkal jste se s něčím podobným? Ano, ano, v Čechách určitě této jsem se tak s <laughs> lidé. závist je Závist je? A ale, ale nie je to, teraz som bol veľmi a nevadí, jen nech som. jsem jsem stretol som sa aj s veľmi nepríjemnými reakciami, a dosť by som povedal úplne zbytočnými. Chápem, vnímam, ale já ja to všetko beru ako, že má to má posunúť jako motor. A na Slovensku ten přístup je presne taký ku mně, že no tak keď sa ti darí v Čechách, tak pracuji v Čechách. Čiže vlastně to je pre mňa také dosť smutné, ale bohužel je to pravda a už to třeba hovorit na Dokážu si představit, ano, že to, že to zamrzí. Co teď ano. třeba na Slovensku děláte, točíte? Jakou tam máte roli? Měl jste tam třeba někdy kladnou roli? Uh, Mál jsem vo filme Amnestie. Uh. Uh, za za tím projektem si těž stojím. Je to podle mě úžasný film. A, nemám rád slovo úžasný, ale použil jsem ho. Okay. Je to podle mě e, velmi dobrý film, tak. A co se týká seriálu, tak jsem mal v burlivém víně e, postavu, která, která velmi zaujala diváků a i bavila, bylo to dlouho myslím, že pět sezon jsme to točili, nebo šest, už nevím, byla tak příjemná postava, ale teď vůbec netočím nič na Slovensku, na Slovensku nič, len zkoušám. Úžasné divadlo s Martinem Čičvákem, který také žije v Praze, vlastně slovenský režisér, a skúšame, jak je důležité míti Filipa Oskara Wilda. A na to uh -huh. se těším, protože konečně zapněm hlavu. A je to humor postavený na slove, konec 19. storočia aristokratický humor. Čím pádom já modrkrou nemám, čiže to musím pochopit. A velmi, velmi, velmi se snažím to pochopit. Po písničce budeme pokračovat hostem Českého rozhlasu. Je Jan Jackuliak. Jste na vlnách českého rozhlasu, povídám si s Janem Jackuliakem. Vy jste někde se nechal slyšet, že postupně byste jakoby, od herectví chtěl přijít na ten druhý břeh. Ano. Už se to děje, nebo pořád jenom hrajete? Uh, ano, ano, určitě. Je to takto vlastně, že ten druhý břeh, to je vlastně způsobem, že herec stále čeká na telefon. A ano. já už by se chtěl být ten, co telefonuje. <laughs> My byste chtěl být ten, kdo to má pod palcem a kdo to řídí. Ano, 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 vlastně, že vytvářecí svoje projekty, ano, ano, už se to rozbehlo, a musím povedat, že to zastavil covid, dost značně, protože jsem si založil svoje divadlo, a mali jsme už dvě premiéry, robili jsme dramatizaci knihy Tomáše Sedláčka, Ekonomia, dobra a zla, co bolo to bylo dost náročné. Vlastne som si urobil mě také dva semestry ekonomií. Tady je ta vaše ekonomie? Áno, ano. ano. Bylo to úspešné predstavenie, ale nie pre masy, asi tak. A potom sme potom som sa tak rozhodl, lebo boli niekedy dávnejšie v minulosti tie pondělky seriálové. Ako si pamätáte, čo išli tie z inscenácie Slovenskej televízie. Tak jsme se tak rozhodli s kamerátem, že urobíme vlastně Čechova na tento způsob. aktovky A mali jsme premiéru den před tím, kdy vyhlásili karanténu. Jedno aktovky od Čechova. přesně to herectvo, staré, slovenské, aj kostýmy, všetko dodržané. No a to COVID a už teraz jsem to nerozbehol, lebo asi má to finančně trošku odstavilo. Ale počas COVIDu Tou prvu, vlastně to prvé odstátě jsem seděl doma, mal som otvorenú flašku proseka, mm -hmm. áno, viem, že je to ženské pitie, <laughs> ale nič iné doma sme nemali. <laughs> a som tak seděl a hovorím si, že čo teraz, bože. A, a samozrejme rodina a tak a všetko otázky. A zrazu mi prišlo, že zobral som pero do ruky a začal som písať a napísal som si pesničky, ktoré som aj... A zložil, urobili jsme aj videoklipy. Takže jsem se začal robiť, venovať aj hudbe, začal jsem si písať aj svoje povědky. A vymýšlím ďalej čo, ale úplně hovorím, že ten covid ma zastavil. Hmm. No. Když jste napsal své povídky, to už je přeci jenom blíž k tomu je zrežírovat, natočit a ještě si v nich třeba zahrát. Tak to, no myslím, že na režiu jsou jiný. <tějí> Takže touto cestou jít nechcete? Nevím, nevím, hmm. učím se. Tak, učím se, nevím. Myslím si, že jsou od toho lidé, kteří jsou na, na svém městě. pokiaľ zjistím, že to vím, tak do toho půjdem a píšem s Matušem Květikom velmi šikovným chalanom slovenským seriál z vesnice, z prostředí a slovenské dědiny. Ale není to komedie, je to, to detektivna vec. Píšeme to už tá dost dlhšie, hledáme a uvidíme, no ale snažíme se to písať konkrétně na ľudí. a Takže takto, no toto je moje, moje ta druhá strana řeky. Mm -hmm. Využíváte ty své cesty, to, že jste často na cestách hodiny a hodiny právě k tomu, že třeba píšete? Nebo co tak děláte, pokud cestujete autobusem, vlakem? Pokud řídíte, tak asi ne. vám podcasty. Mm -hmm. Podcasty počuám o ekonomike, alebo jiné věci. Většinou počuám teda hudbu. Hledám si hudbu uh, novou. Inspirujem se a teraz se učím texty. No ale v autobuse spím. <laughs> Tak, v autobuse si uh, sádněm a spím. Využívám každou chvilku v autobuse, když mohu spát vo vlaku, s, tam tam se venujem práci a tak jiným věcím, ale v autobuse spím. Tak nebudit. nebudit. na Jackulaka je naším dnešním hostem. Prosím, prosíme, bude zle. <laughs> Posloucháte český rozhlas, povídám se s Jánem Jackulákem, slovenským hercem, jak vám říkají vlastně tady. Jacek Jacek a stejně tak na Slovensku? Oh, na Slovensku mi hovorí Jan, alebo, ale podle toho, jako uh, já si povím někdy, ale tu mi začali na vysoké škole hovorit Jacek. Tak od to tak zostalo a je to, no bude to znít také vtipně, ale je to moje také pre mě umělecké jméno. Umělecké jméno. Mm -hmm. A když vás někdo velmi důvěrně zná a jste blízcí třeba přátelé, tak vás také tak oslovuje? Jacek ano. Ano, mm -hmm. ano. Tady v Čechách. Tady v, tady v Čechách a na Slovensku je to jak tady Já ne? Já. Uh, kamaráti z, z těch rokov 2002 až 2010, vlastně mi hovorí Jacek a i tak mi hovorí Jan, Janko, na mi hovorí Janík. Jan? Tato mi hovorí synu. <laughs> to je také hezké jméno. Ano. <laughs> a, a tak, a někdo mi pově, někdo mi pově, ty rúdo. Vy <laughs> <laughs> se zrovna koukne na ordinaci v růžové zahradě, kde bijete Danu Morávkou, o čem jsme mluvili. Ano, ano, ano. Jakože, ano, mali jsme pár scén tam takých, co byly vyhrotené, ale upřímně. S Danou jsme si velmi rozumeli, Dana byla úžasná na tom place, protože išla do toho těž na 100%, a odtedy jsme, musím povedať fakt kamaráti mm. s Danou. A jak se natáčí facka? Uh, to je Asi skutečně nedáte? Úhol že... pohledu kamery, mm -hmm. uh, je na to vela, vela trikov. Například já už jsem před kamerou schytal aj bytku, Čiže, čiže to záleží na tom, jak k tomu pristupit, ale já si myslím, že v jednom seriáli stačí nastavit kameru a nějak to nacvičit. Hmm. A neudrem. <laughs> a hlavně ženu. Ano, ale e, dal jste už někdy jakoby facku před kamerou? Byly třeba role, kde tu facku jste jakože opravdu došlo k nějakému jakože fyzickému útoku, že to nebyla jenom hra před tou kamerou, ale že skutečně jste to prostě museli vydržet, takzvaně. Ano, ano, mál jsem, ale to bylo velmi dávno, to byl taky studentský film, ale Zuzku Maureri jsem na Javisku fackoval. Ona mi povedala, že ano, že já co, daj mi riadnu facku. Mali jsme takovou vyhrotěnou scénu, Uh, tu myslím, že v Čechách se ta inscenácia volá Věra a je to od Petra Zelenky a na Slovensku se to volalo Interview Job. Zuzka Bábradě hrala, hrala hlavnou úlohu, já ja jsem hral jej brata a byla tam scéna, kdy mě fakt dourážela a režisérka chcela, aby jsme tam nějak to vyhrotili, tak Zuzka mi hovorí, tak mi strel Facku. No, tak jsem mi strel Facku. A omluvil jste se. <laughs> a Zuz, ale nie, Zuzka to přijala, lebo to tam velmi dobře zapadlo, jakože bylo to herecky správne. Hmm. Nebylo mi to příjemné. Hlavně Fatsko a Zezuma <laughs> hmm. Hrajete v Čechách, hrajete v Česku, hrajete na Slovensku. Je v herectví u nás a na Slovensku nějaký zásadní rozdíl? Třeba i v natáčení filmu nebo na divadle? Hmm, je to cítit. Nevím ho úplně pomenovat, ten rozdíl. Je to cítit. České herectvo je, je um, viacej postavené na technické, technických já Je i vnútorné, ale i technické. A to Slovensko je také, že, že někdy se trhají kulisy. <laughs> tak to je metafora vlastně na to, co chcem povedať. Je tam ten rozdíl vlastně vždy, keď hostovalo napríklad slovenské divadlo v Čechách, tak boli z toho úplně náčení tí ľudia v Brne, keď prišli Slováci, keď Emilka Vašáriová prišla s tou Slovenčinou na to javisko, začala predvádzať tu Slovenčinu a ty starí herci s tou krásnou Slovenčinou trhali ty kulisy a dávali si záležet, aby to znělo. A potom, keď potom príde napríklad, že keď mám povedať, že Davidské divadlo do, do Bratice, Slavy, tak prostě těž, to je také, že tajomné, krásné to herectvo, na to úplně rozděl a ti Slováci jsou úplně hotoví. Čiže je tam ten rozdíl, je to cítit. Je to cítit, ale obě dva směry jsou správně. Náš, naše povídání se bohužel chýlí ke konci. Moc děkuji, že jste tady s námi byl a ať se vám daří. Jacku, jak já Jackul, jak Já moc děkuji za pozvání a nejsem zlej. Věřte mi. Hezkej je to den. opravdu jenom rola, je to rola, je, je to. Role. Je hez, hezký den, já mám rád svou rodinu, hezký den. <laughs> Alex a host.